Ahoj, děti, jsme na straně 7, nadepsané A7 a pokračujeme pátým cvičením. Pojďme si přečíst zadání. Dám vám přednost. Nejdříve vy. Podle zadání dokresli, kolik je hodin. Takže ciferník a má jenom velkou ručičku a chybí malá červená ručička a jo, a já ji dokreslím podle toho, co je tady napsané. Jsou tři hodiny. Takže ano, velká ručička směřuje nahoru a malá ručička musí ukazovat přesně na trojku. Takže dokážu to. A malá, to stačí. Tři hodiny. Jedeme dál. Je půl jedenácté. Velká, poslušně ukazuje na půl, čili dolů. A půl jedenácté, takže já nesmím ani na desítku, ani na desít, na jedenáctku, pardon, ale musím být na půl cesty k jedenáctce, takže někde mezi. No, zvládnu to. Tak, dobrý, půl jedenácté. Zkuste ještě ty tři ciferníky udělat vy samostatně. Na chvíli přerušte video. Výborně, máte. Doděláme společně ještě. Je sedm hodin. Velká ručička nahoru, to je v pořádku, a já musím malou nasměrovat přesně na sedmičku. Přesně na tu tečku. Tak, a je sedm hodin. Je půl čtvrté. Tady to není číslem, tady je to slovem, no, ale to je to samé. Je půl čtvrté. Velká ručička dolů, a já malou ručičku musím nakreslit na půl cesty ke čtyřce. Takže před čtyřku. Tak nějak takhle. Je 9 hodin, velká v pořádku a malá přesně na devítku. Tak, fajn. Řešení porovnáme. Jo, tak, taky to máme správně. Hele, tohle bych chtěl ještě procvičit. Tak, je půl třetí. Zapamatujte si, je půl třetí. Takže kde ukazují hodiny půl třetí? Musí být velká ručička dolů a půl třetí malá směřovat ke trojce. Kdo jste ukazoval červený hodiny? Výborně. Tak jdeme dál. Je pět hodin. Je pět hodin. Tak vyberte. Počkám. Pět hodin to jsou celý hodiny velká ručička ukazuje nahoru a malá přesně na pětku. Kdo ukazujete oranžovou? Fantastický. Tak, tohle si přečtěte a najdete. Bylo tam je 8 hodin, takže velká ručička nahoru, malá k osmičce, červený. Přečtěte. Najdete? Modrý? 10 mhm. hodin. Tak. A ještě? Přečtěte? Pozor. Mhm. Takže bylo tam je půl šesté, takže na půl musí ukazovat velká, a malá běží je na půl cesty k šestce. Červená. A matý nás chválí. Takže tentokrát jste se procvičili nejen v celých, nejenom v půl hodinách, ale bylo to dohromady. Takže vy už umíte rozlišovat celé a půl hodiny.